Ještě než začne video, tak vás poprosím o like, odběr, zvoneček a komentář. Ať jsme všichni šťastní a my jdeme na video. Serus, já vás vítám u dalšího videa Santa Claus in Trouble podruhý. Je to tento týden, tento adventní kalendář je Santa Claus in Trouble podruhý. Takže jo, jdeme na to, hnedka druhý den vlastně po sobě, protože ani nevím, proč to dělám. OK, jdeme sbírat dárečky. Zkusíme tentokrát pozbírat všechny dárečky. Jo, co nám to udělá? Nic. Hraju nám tady vánoční koledy, což je cool. Já vám tam ty zvuky nechám, schválně. Je cool, že můžete otáčet myší, normálně pohled. Je tam hraju akorát Jingle Bells, ty vole. Ty vole, málo mě trefil, týpek. Málo mě týpeček trefil, kámo. OK, dobrý, tak jo, jdeme na to. Pozbíráme tady ty dárečky všechny. Tak jo. Je zde něco? Oh. Jdeme na to. Ty jak chodíš tyhle? Jak chodí tyhle ty? Jo, OK, chápu. Budem před ním utíkat asi, co? Ne! Dobrý. Pohoda, máme checkpoint. Ne! Kurva, já jsem chcípnul. Mám ještě 5 minut na... Ty vole, tady chodí jak na sráno, kámo. V jakým oni chodí smyslu? Ne. Jo. OK, jdeme dál, pokračujem. To jsou plameny. Z komínku asi, ne, bych řekl. Zase nějakým způsobem vyskočit vejš? Nedá! Oh shit, konec hry, kámo. Aspoň víme, jaký zvuky nastanou, když ukončíme hru předčasně. Máme 3 životy, což je cool. Teda hru předčasně, kolo předčasně, když ukončíme. Už o pár dárecích vím, kde jsou umístěný. Dobrý, tak jedním skokem se dají sebrat oba do dárky. Třináct dárečků máme, super. Sebereme tyhle. Teď si budeme nějaký special dárky. Teďko musíme tady ty obludy překonat. Dobrý. Přemýšlím, vole, jak sebrat ten... Shit, kámo. Mě tyhle ty obludy připadají jako grinchové, vole, ale jistý si nejsem. Jistý si být ani nemůžu. Nechápu, jak jsem v této dětské hře mohl zklamat. Jak tohle tam mám přelítnout? Jo, aha. Ne! Kurva. Jsem posral. OK, dobrý, jdeme na to.
Jo, on jde udělat double jump. Já jdu pozbírat ještě tyhle dárky. Ty mě taky zajímají docela. OK, no, dobrý. Musím uhnout. Dobrý, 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 jdeme na to, jdeme dál, pokračujeme. Tenhle ten díl bude možná trošku delší. Bo musíme... Já jsem si nevšiml, že tady je led, kurva. Jak to, že oni, ne, oni nekloužou po ledu se? Dobrý, máme to. Je to taková dětská hra, říkám, no. Ale... I mě to dává zabrat, jako. OK, dobrý. Ne, ne, dobrý, v pohodě, kámo. Teď si vidět, jak přelítnu tyhle ty dva, ale. A whoop. Ono je tady víc, sakra. No já si jich nezvím ani dotknout, ty vole. O, oh, dárky! A ty jsem málem zapomněl. Ty vole. To je vrána? To se má taky sbírat nebo? Do prdele! Really, kamo, jeden dárek mi tam zbyl. Čtyři tady chodí teda, jo? Čtyři tady chodí tyhle ty obludy. Nebo pět. Kamo, to bylo těsně před cílem. Really? 5.55. OK lidi, já jsem to dočím, pokud jsem tohle vánoční druhý adventní kalendář líbil, tak like, odběr, koment, sdílení, podpora. A myslím si, že zítra bychom mohli dát ještě jednou Santa Claus in Trouble od příštího týdne. Začneme střídat Eurotrucky, Santas a nějaký tyhle ty vánoční hry, jak jste byli zvyklí u mě. A já se rozbližuji dalšího videa. Takže u dalšího videa teda, ať je.